Hradecké opravny je jedna z hojně používaných tramvajových zastávek v okolí Karlova náměstí. Tak nejsem úplně přesný, že jo? Toto staré autobusové obratiště najdeme v Toužimské ulici na severozápadě Kbel. Jak název říká, přímo vedle zastávky se nachází bývalý státní podnik letecké opravny Kbely, který se v roce 2004 sloučil s leteckými opravnami Malešice, to je to LOM, ale podle všeho se tam dneska nevyrábí. Ale stále tu sídlí některé jiné firmy a tak zastávka letecké opravny pořád slouží zaměstnancům. Navíc je druhá strana silnice vyplněna domky, které také využívají tuto zastávku. Odedávna zde končila linka 185, která pak pokračovala do Kbel a pak zpátky po jižnějším Mladoboleslavské kolem Leteckého muzea na Prosek. Ale v souvislosti s posilováním relativně mladých linek 201 a 202 se usoudilo, že tahle zastávka už není potřeba a tak se linka 185 zkrátila na vedlejší zastávku Bakovská, případně prodloužila do Vinoře. O několik měsíců později, v roce 2014, se prohlásilo, že je obratiště ve špatném stavu a tak byla zastávka ve směru Kbely posunuta sem na hlavní silnici. Dopravní podnik uvádí, že dokonce jenom dočasně. Každopádně tu ještě něco zůstalo. Výstupní a manipulační zastávka má několik let nové nástupiště z betonových panelů, předtím žádné neměla. Nástupní zastávka, a kdysi dávno pravděpodobně i výstupní, je hodně dlouhá. Nástupiště už je o něco starší a nižší a ve dvou místech dokonce najdeme díry po starých sloupcích. Uprostřed má navíc pozůstatek po velké trojdílné střížce, ze které se asi jeden kus dochoval na novém nástupišti. To je kousek před výjezdem z obratiště, relativně menší a jinak vlastně obyčejné. Obratiště je docela rozlehlé na to, že tu nic není a dneska se v malé míře používá jako parkoviště pro auta. Součástí zastávky letecké opravny je samozřejmě i opačné stanoviště. To je o něco východněji, navazuje na vedlejší ulice a na rozdíl od obratiště je o dost udržovanější, teda až na přístřešek. Možná se ještě zeptáte, kudy ulice vede tímto směrem. Kolem lesoparku Letňany se dostaneme do starých Letňan. Ale každý mu musí být tyhle smyčky líto. Třeba se časem zprovozí, i když to není moc pravděpodobný. 72%.